beru grappling hook, vole, a tak on titanu. You are my dead man, you're just a pain in my head, stuck in your wonderland. Ale jdeš přímo na kámen, kámo. To je jedno. Kámo. Okej, dobře. Dobrý, mrtvý. Ne, z boku, do píče, zleva. Ne, píče. Já jsem kryl tu pravou stranu, já jsem nečekal, že by je nezlehal. Já tam házel granáty zrovna, sorry. No, ty pičo, píč. Delta, pojď sem, prosím. Ty vole. Ten jeden je dole. Tamhle. A ještě ze zora. Tam jich bylo víc. Ty pičo. Jdem dál. A kde je ponorka? Já nevidím. Dělej Subnautica tým, tady za mnou bude. Jsou tu dvě, jestli se nepletu. Kurva, tady není. Tamhle je jedna. Počkej, tady jsme tam čtyři, kdo to řídí? Delta. Jo. Jak se to ovládá, dobře. Já to neřídím, vole. To řešíš ty, Petře. Počkej, ale já... Ne. Já to neřídím. Řídí nikdo teda asi. A kdo je kuker? Delta. Tak to jede samo, ty vole. No to jezdí samo asi, jo. No jede to samo. Aha, já jsem si říkal, proč tady s tím nekempej ty lidi. Tak máme projížďku, hele, tady, tady je ta krakatice, tady je ten krak, tady je ta krakatice, no.
pičo, ta je obrovská. Ty vole, stačilo by my jsme mohli vylíst z toho. Ta je fakt hnusná a obrovská, ty vole. No to vlastně o to by šlo, no. Tak asi zkusím, on sice chcípnem, ale no, ale to třeba tě sežere, to by bylo. Jo, to je dinosaur! Dinosaur, další easter egg. Chápeš, že si dají takovouhle práci na free to play titulu. A PUBG je rádo, že projedeš skálou, ty vole. Tohle je fakt ale dobrý, no. To je jako fakt jako formáklý. Vypadá to hezky, ty vole. Ale kam jeden do piče, se vracíme, vole. No to je podle mě jako okružní jízda, no. Je, yeah, no. Já to vysvětluje, proč všichni vždycky se vraceli. Já si říkal, proč se vracej na to místo, abych s tím kempil třeba, víš co. No ale jako je to píčovina, abys to mohl hládat, ty, že? Vystoupit? Můžeš, no. Můžeš kdykoliv vystoupit. Vaši to, bohu. Tak teďka by to šlo. Ne, hele, my jsme jinde, kámo. My jsme na tom druhém ostrově, na tom Babel Construction. My jsme jinde, než jsme byli. Ale hustý, jako já chápu, proč to nejde řídit, protože by v tom ona tě vlastně jako by jenom přebeze, jo? Ne, hele, to fakt nejde, v tom by kokoči kempuje. Vždycky ten hák, jak někdo jde, zapne, já si řeknu, jo, dobrý. Mám aj AKčko, no, krásný. To víš, co se tady přitáhnu, ale schválně, pojď sem, jestli jsi s mě všim, drobe. No, kdybych prošel takhle, tak ani hovno. A počkej, já z druhé strany. Kdybych přišel jako takhle, ne. No, já mám docela hnědý hadry, to prostě je pojeb. Dá se tu chodit, jaha. Běž to tam dát, novej ten, vole, novej billboard. Ty vole, a já můžu normálně takhle třikrát se zavěsit, jo. A tady skáčete z vejšky s tím. On to zaparkoval, jak nebyl. Počkej. Bo já si jdu tu druhou. Kámo, jeď ty debil. Tohle je trapné docela, borče. Počkej, já jedu pro tebe, Bender. Ty pičo, jak se to sem valí na nás. Ah! Ty vole, ty jste... Tak si pojďte řekne. Ty jsi na něj napad a on do toho zalez. Ještě, jo, díky kluci! Ty vole, drobe, co to udělalo? Hele, jako hovno? Hele, jako hovno, ty píčo, kámo. Za to hodil. Ale to mňouma, vole, co jsi se mnou, vole. Ty to chceš za mnou? Tady za mnou bude rán. Tady za mnou. Tam fakt nechal, ty vole. Někdo po mně šustí, musím udrhat. To je on, vole. Tady týpek přede mnou běží. Kde? Noklej. Bacha, on vylez ze zóny, můžu tady vybíhat ještě ze zóny. Ty vole, to je to za hru teď. To je hovno. Ty vole. To je A-team toto. No, nepotřebuju. No, tak jo. Budeš sypat, budem jak Starsky a Hač. Nebo Starsky a Sráč. Tak jako my tady děláme docela dost velký bordel na to, aby nás někdo začal sypat. Pičo, proč jsem zase zraněnej do pičí? A to je po nás ze spoda. Northwest někde, jedem. Vidím. Za tím barákem. Jo. Paká. Je nahoře okno. Tady. Ty dám ho. Potřebuji zvednout. Vidím ho, nevidím ho. Je v pořadopně. Já ho nezničí. Já jsem to označil. U nás zvedím. Jenom klej bohuž. Je drobek, zvrážel. Zvrám drobka. Kamo, tak to bylo epic, miluju to. Já jsem taky tam vylitl asi muzeu na pána, tyjo. Mám je, že tady furt malý.
Pečo, co to bylo do píčí, vole? Jo, čuť. Dostávám. Dostávám taky. Tam jsou ještě za stromem, kluci. Sireny, jeden je noklej za tím barákem. Kde to je? Nevím, někdo tady naproti, vole. To je Bender, vole. Nemáš tam pod sebou někoho? Tamhle je, namarkuje týpek, hoši. A v té boudě je. Bacha tu boudu, bacha tu boudu. Nevidím žádný marku. Pičo, bouda dole. Tu boudu řešte. Jo, jo, vidím, vidím. Aha. Tam jsem no. Odkuď, odkuď. Vůbec nevím. Ho? Já vůbec nevím, třikrát to bylo marklý, ty pičo. Ty stromy, kámo. Oni se tam sypou, běžte, letíme do píči, vole. Už se tam necháme. Dobrý kluci. Dobrý, první hra, odlítne všichni, kámo. Ne, ne. Ne! Ne! A to ne, Radek CZ to zabil. On byl úplně nahoře už, tam fakt ty dva vteřina. Jo, on už nalízal dovnitř, ty vole, on už se ohýbal dovnitř.